Pompej, jihovýchod souostroví, Mikronésie. Uprostřed Tichého oceánu se nachází jeden džunglí porostlý ostrůvek, který kdysi obývala neznámá civilizace. Ta zde postavila monumentální město, jehož rojnám se říká Nan Madou. Ty jsou dnes známé i pod přízviskem Osmí div světa, nebo i Benátky Pacifiku. Proč zrovna Benátky? Kamenné budovy, sloupy a hrady, které toto město tvoří, totiž byly zbudovány na umělých ostrovcích. Mezi nimi jsou vodní kanály. Místní legenda praví, že z nebe kdysi připlula kánoe se třemi muži na palubě. Ti jednoho z náčelníků Nan Madolu odvezli do Obla. Když přiletěl zpátky, byl pojmenován prvním králem. Podle domorodců se zde na konci 19. století také našly obří kosti, které byly třikrát větší než kosti běžného člověka. Z ostrova je údajně odvezli Japonci do Hirošimy, kde byly v roce 1945 zničeny atomovým výbuchem. Bylo toto místo ostrovem obru? Zříceniny Nan Madolu jsou údajně prokleté. Je pro toto tvrzení nějaký reálný důvod? Podle pompejských obyvatel v troskách bývalého města straší duchové dávných obřích vládců. Každý, kdo se ruin odváží jít po setnění, prý riskuje nemoc, či dokonce smrt. Již několik zdravých lidí, kteří se odsud vrátili, až po setnění či zde přenocovali, hned na to náhle onemocnili a zemřeli. V archivech můžeme narazit i na staré novinové výstřižky, kde se píše, že se na Madolu objevují přízraky, různé světla i nevysvětlitelné zvuky. Lidé převážně v noci se tam necítí v bezpečí. Místa nabitá energií jsou zároveň místa velkého nebezpečí. V těchto ruinách jsou duchové a ti vám skutečně mohou ublížit. Proto je nutné držet se od místa dál, vysvětluje Fran Hezel, expert na ruiny Nan Madolu. Existuje ale konkrétní případ, který byl Henzelova slova potvrzoval? Patrně nejznámější událostí potvrzující prokletí Nan Madolu je případ guvernéra Viktora Berga z počátku 20. století, doby, kdy ostrov ještě patřil pod německou správu. Tehdy má Berg v ruinách i přes všechna varování místních posetnění vstoupit do zapečetěné hrubky a otevřít rakev dávných vládců ostrova. Zde prý nalezne obrovské lidské kosti. V mžiku se pustí silná bouře, která ustane až za rozbřesku. Hned další den ráno 30. dubna 1907 guvernér Berg z nevysvětlitelných důvodů zemře. Přivolaným lékařům se příčinu smrti zjistit nepodaří. Guvernér tam odešel a když se po setnění vrátil, z ničeho nic onemocnil. Umíral v šilených bolestech, s očí mu tekly slzy a neustále křičel, že slyší hlasy a vidí kolem sebe podivné postavy. Další den už byl mrtvý, tvrdí jeden z domorodců. Jak se něco takového může naprosto zdravému člověku stát? Pomstili se mu snad duchové obřích vládců za to, že si dovolil vkrátce do jejich hrobky a otevřít jejich rakev?